Takže ahojte lidi, dneska vás vítám u nového videjka, dneska jsem tady s Anetkou a její mladší ségrou. No a říkat vám fakt jejich jména, té mladší ségry fakt nebudu. Protože má skoro stejný jméno jak moje. No, prostě nechci, abyste to zjistili. No a dneska ta malá sestřička od Anetky nám bude říkat, co máme dělat v Roblox Brookhavenu. Co nás to napadlo za video. No nevadí. Takže Terry. Do pytla. No, tak to nevadí. No, tak prostě nám řekni první úkol, co máme udělat. Takže vy jste ji asi neslyšeli, já to zopakuju. Máme si postavit dům. Dobře, a můžeme si vzít nějak... A Teresko, můžeme si vzít nějakou hezkou... Nějaký hezký autíčko? Takže řekla jo, takže já si vezmu tady to hezký, protože se mi mega líbí. Nasedni, Anet. Jo, pohodě, nasedni, dopředu. Omlouvám se, že tady asi nebude úplně slyšet jejich zvuk, protože to mám ve sluchátkách, abych to slyšela líp. Když tak vám to budu říkat, co oni říkají, jo? No, teda jedem si postavit ten dům. Já bych ho postavila někde tady. No ale logicky, když je to postavený dům, tak si musíme začít základem. Musíme začít základem rozestavěným domem. No, tohle ještě nebudem stavět, protože tohle je teprve rozestavěný. My musíme úplně... Mám tu si káru. Jdeme pryč. Protože ten týpek mi ho nebude krást. No, já jenom doufám, že vám tohle videjko bude bavit. Mimochodem připomíná můj nickname v Robloxu, jestli se mnou chcete být kamarádě. LOL je super. 61. Můžete to vidět v jednom z nových videích. Utíkám z vězení před policajtem. Točila jsem to a extrémně jsem se u toho rageovala. To uvidíte všechno na tom videjku. Nezapomeňte tady dát like, odběr se zvonečkem a tím může vycházet lepší a lepší videa. No a jestli to bude možný, tak můžete dát odběr na druhý kanál. Zuzka hraje, tam vychází hlavně tanečky a budou tam vycházet videa z různých her. Jako třeba Minecraftu, z nějakých různých her, prostě Scarfor Simulator, z různých her. No a my musíme začít úplným základem a to bude touhle plošinkou. No ale přeci jenom, aby to nebylo takhle nudný, tak se zeptám Teresky na další otázku. Tery, doufám, že tam jsi. Máme jet na pláž? Ona řekla jo, tak jedem na pláž. Já vezmu nějaký fancy autíčko na to pláž. Nasedni. Zapneme světla a jedem. A jedem. A Tery, můžeme jet max 25 nebo 50? Takže jestli jste ji znova neslyšeli, říkala 25. Tak to bude hodně dlouho. Já jsem úplně tady vykroucená, že... Ježišmarja. No nevadí. Asi bych dělala dneska jenom pár úkolů. Jestli z toho chcete sérii, tak určitě lajkujte. A můžeme udělat z toho třeba druhý díl, jestli vás to bude bavit. Opa, dobrý. Ano, já tady nahodím i loď, chtěli jsme jít na pláž, ale pláž je až tam, to je takový ostrůvek, kde si odpočinem. Anet, pojď do lodičky, určitě Anetku znáte z jednoho videjka, myslím, že jsem s ní točila, nebo jsem ještě netočila, ne, tak asi tohle bude s ní první nebo druhý, nejsem si jistá, když ta první, nevím, no, jedem na tuhle pláž. Která vypadá hrozně moc hezky. Ježišmarja. No, tak to je aspoň fancy zaparkování. Takže vezmu tady něco. Omlouvám se, že mám zaplý to, abych si mohla brát věci, ale když to potřebujem, tak si to občas zapnu. Budu vycházet videa, hlavně i tady budu hejvnu, to se nebojte. Budou fakt dobrý. No a já nevím, čem bychom mohli spát. A jsem si tady tak
lehneme na pláži, že jo? No, budeme spát na pláži, že jo? Co mi to ty vole vadí? Pardon. To nevím, co bom. Můžeme spát na pláži, ségro? Můžeme spát na pláži? Dobrý, tak si dáme tohle. Dobrý, můžeme spát na pláži. Takže ona říkala, jo, tak si dobrou. Dobrou škobrou. No a tedy, máme spát, nebo máme udělat noční párty? Spát? Ty byla se chtěla noční párty, no okej, no. No nevadí, tak se na... Tak já se lehnu na chvilku, ale fakt na pár minutek. Jupi, jupi. Kam mě to klouže, hej, já ale že nebudu, jestli nevadí. A jdem stavět ten dům, my ho potřebujeme dostavět. My potřebujeme dostavět ten dům. Amen! Máš hladu krůchanet, běž do hladu. Jedem, jedem mašinka. A rozhodně tak budou vycházet, tak stopro videu budou vycházet i třeba o písankách. Budou vycházet skoro furt videjka. Dneska vyšlo, dneska je sobota 18.04. Vyšlo ráno, ne jako sobota jako u nás, jakože tady, v realitě. Víš? To nevadí. No, pojď. Sedni si. Anetou. Znovu je to peklo začet. Jestli chcete víc videí s Anetou, tak klidně, ale je to fakt sní peklo. A tedy co ty jako tam děláš? Tedy máme jedna noční party, nebo máme postavit ten, dostavět ten barák? OK, beru. Já doufám, že to má dneska otevřeno. Myslím si, že ve dvě to mývají otevřený. Nevím, do kolika tě. A do dvou, stopro. No, vrátě není. Tady to vidíte ten čas? Já doufám, že jo. No a my jdeme teda na diskošku. My jdeme teda na diskošku, no jo. To je party, to je party. Tak přišel policajt. Do pytle. Jo, odejdi, čauky. Ale fakt, jestli chcete víc tanečku, je to na mém druhém kanále. Zuzka hraje, doufám, že vám to půjde najít. Mně to osobně nešlo, protože to vlastně můj táta. To se nikdo ale smí dozvědět, jenom to víte vy. Teď koukáte na toto video. A proč zrovna ty spadla? No. Já si jdu asi opít. Dávaj. Ňam, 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 ňam. No dobře, na další párty už jsme byli, ale podle mě, když byl Silvestr, já jsem nic o tom Silvestru nedělala. No tak já jdu něco hezkého udělat, co se snad bude líbit všem. No a jdem tady odpálit drachejtle na krásného Silvestra. Mějte krásného Silvestra. Já doufám, já vím, ale já doufám, že jste si všichni Silvestra užili, protože já mega. Tak vám tady na počest dávám pár drachejtlí. Krásného Silvestra. Doufám, že jste si ho užili. Doufám, že jste si ho užili. Počkej, není to Radim. S Radimem jsem mimochodem točila jedno video Garden of Bambam postavy. Ne, není dobrý. Jo, jestli se na toho chcete kouknout, tak se koukněte. No a my jdeme dostavit ten barák, jestli budeme moc tady. Můžeme dostavit ten barák. Dobrý. Ne, ty vole. Pardon. Jestli nemáte rádi sprostých slova, tak tohle video radši líbněte. Tady bude hodně sprostých slov mimochodem, jo? Teď to nechci dostat žlutý dolar jako youtuberka, ale tak co mám sakra dělat. Kde mám lopatku?
No, tohle, z tohohle máme postavit fancy baráček. Krásný baráček, a nač z tohohle. A mě zajímá, kde je lopata? Tady by byla lopata, ne? Věš, čau. Hej, nebývá tady lopata, nebo já jsem lopata. Hej, já jsem asi reálně lopata, nebo že tady bývala lopata. Jo, tady je. Co to je za lopatu? Zajímavá lopata, já jdu kopat. Kopem. Hej, mám jednu káru, která nám pomůže v tom. No a to je přesně tahle. A ne to, bacha! Ne, to mám... No, mě se to seklo, pardon, ale... Už! No, takže jdem to trošku pohrbit. To fakt mizí reálně, tyhle. Já nevím vůbec, kde seš, ale po... Jako půjdu dolů. Já nemůžu vyjet. Pomoc. Já podle mě už bychom to mohli změnit na to, že už to máme trošku rozestavěný, co vy na to? Že už jakoby tady děláme trošku konstrukci, ale ne největší. A to bude to zle. No, náš barák zatím vypadá velmi divně. Já jdu do tajky. No, ale my jdem dál stavět. Tady něco čuku. Poťuku kla, vidívám. No ale lidi přece jenom, aby to nebylo takhle jenom nudný, že tady bude něco dělat jenom zářadím, aby jsme to měli rychlejš. Takže Terry vymyslí nám další úkol tady v Brookhavenu. Mě zajímá, co to bude reálně. Já zatím budu tady dělat něco se kirkou. Víš nebo nevíš? Točí se do kola? Ty nás se fakt udělat debily, že jo? Dobře, brr. No taky, no super. Mega happy jsem. Fakt jsem happy. No, no, já nevím, já dám... Počkej. Počkej, já vím, jak se můžu točit. Počkej, počkej, já něco hledám. A doufám, že to tady... Ona říká, že stačí, a ne. Aha. No já nevím, ale co máme dělat dalšího zatím tady. Projít? To by mě tady zajímalo, kam sakra. Dobře, teď už se procházím. Tak jdem do pizzerie, hele. Zvu tě na pizzerie, Anet. No, já tě zvu teda do pizzerie. Já nevím, ale... Ona mi dala ban. Ta holka je mrcha. Ona mi dala ban. Jak by řekl Džungosova máma, je to mrcha. Já už si jakoby takovou procházku ale dělám. Jdu zpátky. Já se s váma chvilku popovídám. Takže lidi, doufám, že vás tohle video baví. No a teď... A teď kontak zrovna jdem se znovu opravit barák. Víte, proč jste mě neslyšeli? Já jsem byla totiž slumená, abyste mě neslyšeli. Ještě tady něco vykopem. Hej, já stavím ten barák, ať ho máme dřív a ne. My už ho fakt potřebujeme. Hej, ale tohle je už hodně dobrý, koukej, co jsme všechno stihli postavět. Nebo respektive co s... Tak běž, já to tady zatím ještě poupravím. No a co mezi tím máme dělat dál?
Co? Jenom řekl... Pořád stavět ten barák. No ok, teď já to tady... Prostě mám nářadí a něco tady udělat. Jo, klidně. Já tady ještě něco... Ne, tam jdu já. Jdu ukrát a nechci žírat. Tyvo, co mám dělat? Odcházím. No a můžu si zase vyměnit, takže já už ho chci mít fancy pěkně. Takže bude mít už hezčí barák. Máme střechu nad hlavou už, lidi. Jupí, konečně. To je fakt dementní. No já to se potom přebarví, víš přece. Teďkon děláme přece. Teďkon pracujem. Tady, co máme dělat teďkon? A to video má aspoň 20 minut. Tak co máme dělat teďkon? No ale já, to je problém, já jsem tam dostala ban a tady žádná pizzeria jiná není. Tady se všichni odpojili jenom kvůli nám. Jsme tady dělali moc velký bordel, no. Tak jsme youtuberi, jako. Tak, tady. Já už jdu dělat lepší barák a to už bude dokonce i fancy. Tady koupaliště zrovna není. Víš? Příště můžeme dát třeba video z Malé hrozně. Příště můžeme dát třeba video z Livetopie a tam mají bazé. Tam mají koupaliště. Hele, holky, tady máme už fancy kuchynku. To je mega pěkná. Ale to ještě ne, my to ještě musíme dostavět. My to ještě musíme dostavět. Jo, tak čau. No. Já doufám, že mě slyšíte. A dobře, já se tady trošku zesilím. Tak. Já doufám, že je lidi na videu. A kdo nemá odběr, tak si zaleste pod kámen. Ne, tak si zaleste pod kámen. Já použiju tenhle záchod. Já jsem ještě chtěla dát ban, ty vole. A máme hotovo, máme dostavěný barák. Doufám, že se ti líbí. No, my ho máme ještě bez nábytku. Teď tam musíme přidělat teprve nábytek. No, takže prvně určitě nějakou telínku. Kde se prostě budeme koukat na ty... Junglesovi třeba máme videjka. Jo, klidně, ale mohli bychom tady někdo udělat posilovnu, hele. Tady udělám posilovnu, úplně krásně. Tohle, potom jsem... Nějaký činky. No lidi, asi vám to uděláme, uvidíte v příštím videu, jak jsme si to trošku vybavili. Já doufám, že tohle vás hodně pobavilo hlavně. Hlavně, že... Už tady se něco upravuješ, upravuju kladivám. Doufám, že vás to hodně pobavilo a doufám, že vás můj content bude bavit furt. Já se tady s váma loučím já, Anetka a Tereska. Mějte krásný den a zatím ahoj!